už jsou tady! Doškoláci! Doškoláci! Rodiče dosud nikdy nehráli důležitější roli než dnes. Máme-li vychovat schopné, milosrdné a nenásilné děti, musíme s nimi jednat s láskou, důvěrou a respektem. Dokážeme-li naplnit jejich potřeby a pomoci jim uchovat si schopnost cítit a vyjadřovat své emoce, pak můžeme opravdu zlepšit svět, rodinu po rodině. Z knihy Moudrost raného dětství od Alety Solterové. Milí posluchači, přejeme vám opět krásný a příjemný, čím dál, tím více jarnější a jarnější večer, už s pátým pokračováním pořadu Záškoláci. Z rádia vysíláme pro vás, vás opět zdraví Vanda Procházková a naši stálí hosté, maminky učitelky, paní Marie Mojžíšová a Petra Žajdlíková. Dnes nám opět chybí naše, mohla bych říci, stálice, paní Hanka Toresová, která právě cestuje, ale za to je s námi po telefonu paní Dita Veselá, paní učitelka z minulého dílu, která má dlouholeté zkušenosti z výučby hudební výchovy a hudby, jako i s alternativní waldorfskou školou. Připojí se k nám telefonicky opět paní Danka Maršálová, maminka, která má dvě děti, obě v domácí škole a jedno na druhém stupni. Paní Danka má zkušenosti i se školským přístupem Montessori. A v pátém dílu nám přibyli noví hosté, a to paní Anitka Žiklová, kterou máme s námi na telefonní lince také, protože paní Anitka, která byla léta paní učitelkou na průmyslové střední škole, s námi bude mluvit ze Slovenska. Máme dnes tedy opět velice pestrý výběr hostů. Jak obyčejně, budeme se i dnes společně cestou vzájemného povídání, reagování a vyměňování zkušeností snažit o co nejvýstižnější náhled za klasickou, takzvanou kamennou školu. Hlavní principy pořadu Záškoláci jsme již vysvětlili v úvodu k předešlým pořadům, a tedy jen ve zkratce, spolu s našimi hosty se budeme záškoláctví dotýkat z pohledu dívajícího se za typickou formu klasické takzvané kamenné školy, na školu domácí a dnes i na jiné typy takzvaných alternativních škol. Snad nám posluchači a děti odpustí, že jim dnes nebudeme dávat inspirace na to, kde a jak sehnat vnímavou a přátelskou paní doktorku, která vymění omluvenku do školy za čokoládu. Dnes se budeme znovu věnovat velice nosné a diskutované otázce, a to je otázka strachu. Samozřejmě ne strachu ze záškoláctví, ale tomu dobře známému neposlušnému strachu ze školy, z černobílého systému školství vůbec, z přes příliš ukázňujících autoritativních učitelů, ze známkování, po kterém se nám chce roztrhat žákovskou knížku kvůli zklamání nad nespravedlivostí světových rozměrů, z nepřeberného smetiště nepotřebných kontaminovaných znalostí nebo z masomlínku porovnávání mezi spolužáky. Dotkneme se autoritativního přístupu a proč ho používáme. Položíme si otázku, jestli je možná změna systému zvenčí, státem, nebo je k tomu zapotřebí hledat jinde, mnohem dál a hlouběji. Jestli si naše děti změnu vyžadují, nebo jsou připravené spokojit se s tím samým pocitem spoutaných a ochromených vnitřních orgánů břišních, reagujících na manufakturně a ze všech stran se valící strach. Motivace strachem posiluje tu našeho ducha, nebo naopak se na něm mstí. Jak přistupovat k dětem, které vysloveně nejsou studijní typy?
paní Petro, teď vidím, že byste chtěla začít, tak vám předám slovo. Měla jsem velmi dobrou kamarádku, spolužečku na základní škole, která jí to tak rychle nešlo, měla taky ty nálepky všech různých možných dysfunkcí. A přitom ona se tak velice snažila a ona celou tu školní docházku základní školy prostě si o sobě myslela, že je hloupá, že za to nestojí. A měla rodiče, kteří vystudovali, nebo měli vlastně na učiliště oba dva, takže oni ještě to taky tak říkali, my nemůžeme vlastně mít to chytré dítě, my taky jsme ti pomalí. A ona prostě tím trpěla celou tu školní docházku, protože se nevešla do těch tabulek. A já jsem jí pomáhala, doučovala se, vždycky jsme měli radost, když měla tu trojku. A potom, když přišla na učiliště, kde vlastně jakoby měla ty spolužáky podobně rychlostně výkonné, jak to nazvat, tak ona tam excelovala najednou. Ona jí tam chválili a bylo vidět, jak ona je šťastná, že dostává jakoby tu lásku, tu pochvalu. Že, a mně to třeba přijde jako velmi smutné nebo velmi jako poučné, že přece chceme být každý milovaný takový, jaký jsme a podporovaný v tom, co nám jde, co nás baví a že nám někde něco tolik nejde. To přece není pro život zas tak důležité. Naopak mně přijde, že škola se soustředí na ty chyby u dětí a děti neustále dohání jako to, co jim nejde, místo aby rozvíjeli to, co jim jde. A to je tak obrovská jako škoda a obrovská ztráta času a potenciálu toho dítěte. A moc právě podporuji paní učitelky, pokud mají jenom trochu sílu, tak opravdu zkoušíte vidět, co za tím vším je, proč toto dítě dělá. Ono mnohdy tomu jenom nerozumíme té situaci a myslím si, že když najednou paní učitelka by rozklíčovala s dítětem, které ji tam vlastně neustále ruší, proč to dělá a přišli by na to, aby to nedělalo, tak se může jít proběhnout, no tak se proběhne na chvilku nebo tak by měla tak obrovskou radost, paní učitelka, je to dítě, že to stojí určitě za to. Děkuji, paní Petro. Já jsem právě sledovala, proč ty mé děti vyrušují, takže ten jeden chlapeček opravdu měl velmi těžkou situaci v rodině, my jsme věděli, že to je tím, takže jsem té druhé paní učitelce, té mé kolegyně, jsem jí říkala, když on potřebuje lásku, on ji doma nemá, a tak ta se na mě podívá, ten lásku, ten by potřeboval dostávat na zadek každý den, protože on tam byl opravdu za toho vyvrhele, ale sám tu lásku doma nedostával, protože maminku neměla, tatínek byl alkoholik. Takže on si to tam vlastně ventiloval, ten svůj smutek na ostatních dětech, takže pořád vyrušoval, upozorňoval na sebe, zlobil. Takže to jsem věděla, že to je z tohoto důvodu. A pak jsem měla jiný školní kolektiv a tam jsem si říkala, proč tenhle chlapeček pořád zlobí, proč vyrušuje. Pak jsem se seznámila s jeho maminkou. To byla tak příjemná, hodná paní, taková srdečná, empatická. A tak pořád jsem jako si říkala, tak čím to může být? A ona, pak jsem přišla na to, že on měl dva starší sourozence dospělé a ona se k němu chovala jako k dospělému. Že on vlastně vším, co ta paní učitelka jako v mé osobě, co jsem mu nabídla, tak on tím pohrdal. On mě bral jako míň než sobě rovnou, že já jsem byla pro něj někým, kdo mu přece tady nemá co říkat. Takže vždycky, když jsme měli třeba před Vánoci, že jsem se snažila dětem navodit tu kouzelnou atmosféru, že přijde Ježíšek a třeba nám tam něco nechá, nějaké překvapení, tak jsem tam takový ten cinkací stromeček, který mám z dětství, tak jsem jim dala, že navození té atmosféry. Řekl, to máme doma taky. A teď ty kluci vlastně to ostatní řekli, a teď my to taky máme. A bylo po atmosféře, že mi to vždycky takhle podtrhl. Ale myslím si, že možná tady s paní Danou jsme si i psali o tom, že má taky zkušenosti s dětmi, kteří úplně opovrhují tou přirozenou autoritou té paní učitelky, což potom ten kolektiv úplně nahlodává a ta příjemná atmosféra, která je při tom procesu učení nebo i v té školce tak důležitá, ty vztahy mezi učitelem a dětmi a mezi sebou ty děti, že to je stejně tak důležité jako samotné učení je pocit toho, co si to dítě nese, kde tam jsou mezilidské vztahy a jak se tam cítí, jestli je přijato, jestli je milováno, jestli ho ty ostatní berou, anebo jestli tam má jako tu nálepku toho, že něco, že ten to nikdy nedokáže, že to neumí. Takže jsem možná se chtěla i paní Dany zeptat, jaké má zkušenosti s těmito dětmi, které jsou doma vychovávány
zcela bez hranic. I když toto téma jsme už probírali v minulém díle, ale možná to tady souvisí ještě s těmi velkými a malými kolektivy a s tím přístupem k dětem na školách. Samozřejmě ta výchova v rodině souvisí, že s tou výukou a podobně. Třeba různí známí rodiče, když jsem jim říkala, že vyučuji doma svoje děti, že mám na domácí škole, tak oni říkali, no to máte ale odvahu. Já si vůbec nedokážu představit, že bych učila to svoje děti doma, vždyť oni by mě vůbec neposlouchali. Ale právě to souvisí s tou výchovou, pokud oni mají problémy vůbec jako v té rodině s těmi dětmi při té výchově, tak samozřejmě by nezvládali ani tu výuku. Ale pokud si našli nějakou metodu, ať je to jakákoliv, ale která jim funguje a dokážou s těmi svými dětmi komunikovat a dokáží je ty děti poslechnout, když je potřeba, tak samozřejmě pak není problém ani s tou výukou. No a samozřejmě mám i hodně zkušeností, jak z této školky, kde pracuji nyní, tak i ze školky, kdy jsem pracovala předtím v lesní školce tedy, tak s problematickými v úzovkách dětmi, kteří, jak jste již taky zmínila, většina z nich měla nějaké těžkosti nebo těžké prožívání v rodině a nedokázali to jinak projevit, než tak, jak to projevovali různým zlobením, agresivitou a tak dále. A pak jsou to také děti, které jsou doma vychovávány z respektu vlastně k dospělým. To znamená, že ti rodiče se k ním chovají jako k sobě rovným, jako k kamarádovi a oni pak právě nemají respekt z jakéhokoliv dospělého. A připadá jim to samozřejmě nějaké normální. Nedokážou třeba poslechnout, když je potřeba něco udělat a podobně. Když je potřeba třeba uklidit hračky nebo jo, mají tam třeba i ty rodiče takovou tu volnou výchovu, takový ten druhý extrém, že dříve to byla hodně taková diktatura, kdy ty děti musely jako na slovo poslechnout ty rodiče, bylo to hodně přísné, omezené pro ně, kdy se nesměli ani pořádně projevit, tak vlastně potom nastal i takový ten druhý extrém, kdy naopak ty rodiče nechávají všechno na těch dětech a vlastně oni ty děti nemají žádné hranice, ty rodiče se jim snaží neustále plnit jejich potřeby, je to, jak jsou na tom zvyklí vlastně už od toho miminkovského věku, kdy prostě děťátko zapláče a rodič běží, že ho nakrmit a podobně, tak oni vlastně v tomhle režimu pokračují dál. Děťátko zapláče a tak rodič se snaží prostě splnit jeho potřebu. No ale oni pak mají problémy tyto děti v tom kolektivu, takže chtějí jenom vlastně své potřeby plnit a nemají v sobě tu empatii, že taky ostatní mají nějaké potřeby a že je potřeba také někdy se přizpůsobit. A jak jsem již uvedla, nemají respekt vlastně z dospělého, takže ať ten učitel na něj jde po dobrém nebo po zlém, tak prostě oni ho vůbec na něj nereagují. Takže pak je to problém, když třeba ten učitel nebo vychovatel chce těm dětem něco říct, něco předat, zahrát si s nimi nějakou hru nebo s nimi něco nacvičit a podobně, tak tady ty děti většinou vyrušují, protože si vyžadují vlastně pozornost. Ono těch problémů a situací, proč vlastně se ty děti chovají tak a tak, je několik. Děkuji vám, paní Danko. Zdá se, že asi dva důležité problémy v té klasické škole, nebo spíše důležité faktory, které možná přispívají k tomu pocitu strachu, jsou autoritativní princip, přístup ze strany učitelů a také známkování, protože známkování je vlastně systém, podle mě, systematického a neustálého posuzování toho dítěte.
že ono se vlastně posuzuje a vůči tomu se to dítě, když je například více citlivé, vyhraňuje jako problém. Vlastně k tomu se to dítě nedokáže postavit, protože mu to ubližuje, protože se cítí méně cenné, protože se necítí naplněné, nemá, ztratí vlastně radost. Proč si myslíte, že odborníci již dřív neupozorňovali neustále na tento problém v klasické kamenné škole, státní orgány nebo média, nebo proč se to opomíjelo tak dlouho a neřešilo, když škola je tak důležitou součástí života nás všech, vždyť jsme v ní strávili každý asi více než půl života, když jsme byli teda v rocích školní docházky. Paní Marie? Tak já si myslím, že právě odborníkům, lidem, u kterých se schází vlastně ty průměry těch hodnocení nebo ty výsledky, celkové výsledky škol, těm nejde o to, co prožívají děti, jestli prožívají radost nebo strach. To jsou takové hodnoty, které jsou pro ně neviditelné, neuchopitelné a je jedno vlastně tomu, neříkám možná lidem, ale tomu systému, který je nastaven, nezáleží na tom, jak těmto výsledkům ty děti došly, jakou formou. Tam se to neřeší, tam se řeší pouze ten výstup a ty výsledky. Ta osobnost toho dítěte se potom zcvrkla jenom na tu loutku, která vykonává představy toho systému, který vlastně tou viditelnou rukou toho systému je ten učitel, který často nemá mnoho možností, je také svázán různými osnovami, které jsou v dnešní době velmi přemrštěné. Takže on potřebuje, aby děti dosáhly výsledku. Ještě ho děti, vlastně naopak ho děti zlobí, on už je z toho vyčerpaný a sám už nemá sílu na to ještě pozitivně motivovat a vymýšlet nějaké hry a nějaké fyzikální pokusy, protože hned po desetiminutové přestávce ho čeká další třída, která je zrovna tak rozjívená, ale zase jsou tam jiné děti. Takže já bych to vzala úplně z nadhledu, z úplného nadhledu. Proč vlastně to vzdělání probíhá? Proč procházíme tím systémem těch škol, to mnoho hodin denně sedět ve škole a po mnoho let? Proč to je? Každý nám řekne, že to je příprava na povolání, na budoucí povolání. Musíme být dobře připraveni na své povolání. A co to je povolání? To je práce, kterou my si vyděláme peníze na své živobytí. Takže já jsem si to takhle, když jsem si tak poodstoupila pocitově od toho školského systému nebo od toho, co člověk prožíval a co prožívá se svými dětmi, tak mi to přišlo vlastně, proč to všechno, proč tolik hodin stresu a strachu. Jenom proto, aby jsme se připravili na svoji práci, kterou potom můžeme dělat a která nám bude přinášet živobytí. Já bych navrhovala, aby každý sám za sebe to mohl pojmout úplně od počátku jinak. Že vlastně v porodnicích přichází děti na svět, to je další téma, tak neosobním způsobem, že porodník, často muž, vede porod té ženy, která často nemá moc možností, jak se rozhodnout, že ona musí poslechnout toho pana doktora. Pak jsou to mateřské školy, někdy dokonce zase se vracíme už k formě jeslí, protože maminky musí vydělávat peníze, takže už zase brzy to dítě nastupuje do toho systému mateřských škol a potom je zaměstnání, které často člověka ubíjí a nenaplňuje. A potom, teď jsme si povídali s jednou paní, která pracovala na geriatrickém oddělení, i ten odchod toho člověka bývá neosobní, nedůstojný. A ten celý život prostě od začátku do konce je taková linka té stádovitosti, nebo tak, že se neklade žádný důraz na tu lidskou duši, na to, co nás naplňuje emocemi, na to, co prožíváme. Tam se klade důraz na ten výsledek, na to, co ukážeme světu jako výstup ze své, jako to, co řekneme, to, co právě napíšeme v tom testu. To se hodnotí. Nehodnotí se, co my prožíváme. Takže už od začátku, když nejmenší dítě je dané tomuto systému šanc, tak ono vlastně ani nemůže v sobě rozvinout ty různé dary a schopnosti, protože je stále považováno jako jeden klas v obilném poli a je chtěno po něm, aby byl každý stejný, aby se moc neodlišoval. Takže myslím, že ta změna celého školství není možná nějak nadiktovat z hůry. My musíme, nebo zvenčí, my musíme začít každý od sebe pojímat celostně ten život jinak.
A mám velkou radost z toho, že dneska už to mnoho lidí vidí a mnoho lidí se zamýšlí nad tím, už možná od počátku změní svůj hodnotový žebříček, přemýšlí o tom, co jsou skutečné hodnoty v životě. Potom si podle toho, když to je u mladých lidí, tak si podle toho hledají svého partnera, aby měli stejný hodnotový systém. A pak nastává to vědomé rodičovství, ta zodpovědnost a že člověk ví, že to dítě, které k němu přijde, které s radostí očekávají a které mohou vést, tak ho vedou s tím vědomím, že ono je pouze jako poupě. Je to každá květina na louce jiná a to jeho dítě je poupě, které má v sobě už nějaké vlohy a schopnosti a my mu pouze pomůžeme rozkvést. My mu pomůžeme, aby ty své vlohy, ty své schopnosti, s kterými přišlo, aby mohlo rozvinout a dát světu, my mu pomůžeme je v něm podporovat. Takže tomuhle já říkám zodpovědný přístup k výchově a vzdělávání. Říkám tomu vědomé rodičovství, vědomé mateřství, když náš život pojmeme z tohohle hlediska, že chceme, aby naše dítě nevykazovalo jen ty výsledky viditelné, ale spíš tu kvalitu namísto té kvantity, kterou chceme, aby se naučilo, nebo kvantity ve školách, tak když začneme takto přemýšlet, tak nacházíme potom v tom komplexnějším měřítku už jako houby po dešti, že vyrůstají nové aktivity různých sdružených škol nebo Montessori škol nebo Waldorfských škol, o kterých jsme mluvili a které se horko těžko tím dnešním systémem prokousávají a snaží se zrodit na světlo světa. Je to mnohdy legislativně velmi těžké a já jim velmi držím palce a podporuji je a držím palce a věřím i všem rodičům, kteří to se životem svých dětí a se životem svým myslí vážně a berou to vážně v tom smyslu, že život, který nám byl dán každému z nás, má jakýsi přesah. Nestačí jen projít tím systémem škol, abychom vydělali peníze a zabezpečili sebe a své nejbližší. Myslím, že život je ještě o něčem vyšším a hlubším. A to každý z nás vnímá, o čem nemusím tady říkat, jak to vnímám já, ale cítím, že od malička ty děti můžeme vést k tomu, že výsledky z té školy a ty známky nejsou to jediné, za co je my můžeme hodnotit. My je hodnotíme podle toho, že jsou, my je ani nehodnotíme, my je máme rádi takové, jaké jsou a rádi a snažíme se v nich podporovat to dobro a věříme tomu, že to dobré se v nich rozvine a to špatné, že samo odpadne, když my budeme věřit v to, že to dítě se rozvine v ten květ, který má v sobě ukryt jako poupě. Mně připadá ta kolektivní výuka v běžné škole jako boj s větrnými mlýny, který nikdy ten učitel nemůže vyhrát tak, že by si řekl, tak teď už přesně vím, jak to budu všecko dělat, jak budu známkovat, jakým způsobem budu učit a takhle je to nejlepší. Já si myslím, že správný učitel přijde na to, že ten vzdělávací proces je jako živý organismus, že se neustále vyvíjí a nemůže ustanout na nějakém vytvořeném ŠVP. Já už jsem těch ŠVP taky vytvořila pár a stejně je pořád měním a další rok tam přidám zase něco jiného a vyměním to, co tam už nechci a přehodím ten systém. Pořád hledám ty cesty i po 25 letech učení na škole, pořád se to vyvíjí a k tomu patří i vyvíjení toho hodnocení. Mohla byste prosím říct, co to je ŠVP? Možná ne všichni vědí. Ano, omlouvám se, to je taková zaběhaná zkratka mezi učiteli. Je to školní vzdělávací program, který je vytvořený na základě rámcového vzdělávacího programu. Rámcový vzdělávací program je povinný z ministerstva školství, vlastně v celé republice, je povinný ho dodržet na běžných základních školách, jak v základních školách, tak i v základních uměleckých školách, čili na zuškách. No a na základě toho rámcového vzdělávacího programu si každý učitel vytváří, každá škola na jednotlivý předmět, školní vzdělávací program.
Já jsem se vás ještě kdy to chtěla zeptat, jak jste mluvila o tom, že vaše děti se těší do waldorfské školy, což je moc hezké slyšet. A chtěla jsem trošku se jako dopídit tomu, co je vlastně skutečnou tou podstatou, nebo proč tomu tak je. A z toho, jak jste povídala, dalo by se říct, že to je proto, že vlastně ty děti spolu vytváří právě ten program toho, co se bude učit, že jsou do toho mnohem více zapojené než v klasické škole, že se vlastně stávají takovým partnerem toho učitele. Dalo by se to takhle popsat, nebo byste to ještě formulovala jinými slovy? V podstatě tak jednoduše se dá říct, že aspoň já to teda tak vnímám, že v té waldorfské škole je kladen velký důraz na prožitkovou výuku, že všecko, co děti mají mít jako vědomosti, tak to zároveň i musí prožít citově při získávání těch vědomostí. Takže přijít na ten způsob, jak se to vytvoří. Ne, že se jim nadiktuje ta cesta a oni to jenom opíší, skopírují a mají se to, jak by se řeklo, nabiflovat nebo našrotit ten postup, ale oni vlastně sami vymyslí a přijdou na to, jim to prožívají a lépe si to zapamatují. Je tam hodně praktických úloh. Viděla jsem úžasné způsoby, jak tam učí třeba paní učitelka třídy mého syna fyziku, velice zajímavě. Tak pobíhají různě po škole, nejsou v lavicích jenom, ale vyzkouší si spoustu věcí, které mě ve fyzice nikdo nikdy takhle neukázal a já to neumím. Hezké. Takže to vlastně to baví, že takový ten hlavní problém toho, že děti jsou většinou otrávené, mají špatné známky a různě vyrušují a hází houbu po paní učitelce, tak bývá hlavně proto, že se nudí, že vlastně je ta výuka nebaví, takže tímhle prožitkem oni najednou získávají tu radost, baví je to a potom se to asi i lépe všechno zapamatují. Já bych to neviděla úplně tak černobíle, protože ono ten tlak společnosti je dneska takový, že ty děti se chovají nevhodně ve všech typech škol. Některé děti, jo, a některé jsou úžasné, takže i v té waldorfské škole se najdou děti, které by vám určitě řekly, že se netěší na hodinu a že tady s tím učitelem je to nebaví. A tam ten jiný učitel, že byl jako zajímavější třeba pro ně. Je to takové věci, jaké jsou na běžné základní škole, se také dějí. Já si myslím, že i na všech alternativních školách. I v domácí škole se určitě najde něco, co to dítě třeba nebaví a ten rodič ho postrčí do toho jenom proto, že je to v tom programu, který má splnit. Že nějaké takové věci se najdou. Ale ono záleží na každém člověku, který přijde. I v těch odpoledních zájmových útvarech, jako je třeba hudební nauka, tak mám tady spoustu dětí, které se těší nadšeně. Dokonce některé chodí rádi do hudební nauky a nechtějí na nástroj. Tak i takové tady máme případy. No ale jsou tady i děti, které neradi chodí na nástroj, ani do hudební nauky. Jsou tady jenom kvůli rodičům. Děkujeme za přiblížení dějů v alternativních školách. A teď si uděláme školskou, takovou atypickou školskou přestávku a pustíme si hezkou písničku. V zahradě za cihlovou zítkou popsanou v slavných výročích sedává na podzim na trávě před besídkou děvčátko s páskou na očích. Pohádku o mluvícím ptáku nechá si přečíst z notesu, pak pošle polibek, pochmíří na bodláku na vymyšlenou adresu. Prosím vás, nechte ji, ach nechte ji, tu nevidomou dívku,
prosím vás, nechte ji si hrát. Vždyť možná hraje si na slunce s nebesy, jež nikdy neuvidí, ač ji bude hrát. Pohádku o mluvícím ptáku a o třech zlatých jabloních, a taky o lásce již v černých květech máku přivezou jezdci na koních. Pohádku o kouzelném slůvku, jež vzbudí všechny zakleté. Pohádku o duze, jež spává na ostrůvku, na kterém poklad najdete. Prosím vás, nechte ji, ach nechte ji, tu nevidomou dívku. Prosím vás, nechte ji si hrát. Vždyť možná hraje si na slunce v nebesi, jež nikdy neuvidí, ač ji bude hřát. V zahradě za cihlovou zítkou, popsanou v slavných výročích, se dává na podzim právě před besídkou děvčátko s páskou na očích. Rukama dotýká se květů a neruší ji motýly. Jen trochu hraje si s řetízkem amulet. Jen na chvíli, prosím vás, nechte ji, ach nechte ji, tu nevidomou dívku. Prosím vás, nechte ji si hrát. Vždyť možná hraje si na slunce s nebesy, jež nikdy neuvidí, ač ji bude hrát. Tak paní Anitko, vítejte mezi námi, mezi záškoláky. A děkujem, krásně. S radostí. A nejdřív bych vás poprosila, abyste se prosím představila. Takže já se volám Anita Říklová a jsem z Povazkej Bystrice. No a co se týká mojej práce, tak učila jsem 21 rokov, ale já jsem učila na strednej škole. No a učila som vlastne, dá sa povedať, na troch stredných školách, ale nebol to môj zámer, ono to tak nejako prirodzene išlo. Chtela som sa zeptat, že a co učíte a proč ste odešla? Áno, no takže učila som matematiku a informatiku, také predmety, ktoré keď som to niekomu povedala, že to učím, tak vždy všetci, že matematika, že to je najťažšie predmety. Ale akože mňa matematika veľmi bavila a podotýkam, že aj veľmi baví a dokonca som ju veľmi, veľmi rada učila. A potom ešte teda informatiku, to bol taký asi ľahší predmet u nás, lebo na priemyslovke to nebolo s programovaním, ale iba užívateľské programy vlastne som učila. No a ja som zo školy odišla, akože dá sa povedať, že ja som už tak dávnejšie chcela odísť z tej školy. A kvôli tomu, že tam človek má zviazané krídla svojím spôsobom. A ďalej kvôli tomu, že som ešte cítila, že v živote mám niečo iné robiť.
No a až to tak nejako vykryštalizovalo v takéto vnútorné silné rozhodnutie, aj prianie, aj prosbu, všetko dohromady. Ale asi by som povedala, že najsilnejšia tam bola tá prosba, ktorá zo mňa tak vyšľahla. A bola to vlastne prosba s tým, že aby som mohla žiť úplne tak viac žensky, pretože ono v tej škole naozaj s tou hlavou sa tam veľa musí robiť a pracovať. Takže som tak poprosila naozaj, že by som bola veľmi rada, keby som mohla aj zamestnaním mať také viac ženskejšie, poviem. No a tak sa tu aj vlastne to stvorenie mi krásne odpovedalo. A prišla moja taká jedna kamarátka, sa ma spýtala, že či by som nechcela ísť robiť do škôlky detskej, ktorú ona zakladá. A to je taká akože vlastne ani nie typicky lesná škôlka, ale je to taká trošičku taká vidiecká škôlka. My sme si to teda nazvali vidiecká škôlka. No takže to bol taký krok, by som povedala. Dá sa povedať asi aj odvážny, lebo všetci sa mi čudovali, že idem do neistoty a proste tí ľudia, asi málo kto by toto urobil z tých mojich kolegov, ktorých som tam poznala, vlastne asi nikto z tých kolegyň a kolegov, ale ja som bola veľmi šťastná, že som dostala takúto ponuku a stalo mi to za to, lebo som potrebovala odísť z toho systému. Proste z toho systému, kde vám hovoria, ako máte robiť, čo máte robiť. A proste veľa zbytočností, s ktorými som sa ja osobne nestotožňovala. A bolo mi to čím ďalej, tým ťažšie sa do niečoho napasovať, čo ja som si myslela, veď na čo, veď prečo to je. Toľko energie do toho ide, jednak nás, učiteľov, jednak žiakov do toho nútime. A vlastne mi to prichádzalo, že veď to nie je až také dôležité, mnohé z toho. Nehovorím, že všetko, to nie, ale ja som cítila, že minimálne polovica. A mohla byste byť, Anitko, trošku konkrétnejší, kdybyste třeba měla vybrať tři nejaké nejdůležitější aspekty, ktoré vás v té škole nejvíc ako učitelku omezovali a co ste cítila, že omezuje třeba i deti? V prvom rade mi tam vadila jedna vec veľmi, že ja som matematiku mala rada. A iba, že tá matematika bola tak komplikovaná a je tak komplikovaná, že vlastne úlohou učiteľa bolo, aj mojou úlohou bolo, aj som si to tak teda brala, že zjednodušiť to čo najviac pre tých žiakov, aby to vôbec mohli pochopiť. Lebo keby to študovali z tých kníh, tak chodáci proste, málo kto by to tam nejako pochopil, hej, že možno niektorí áno, ale málo kto, okrem toho, rozpísaná vec na dve strany sa dá povedať niekedy dvomi vetami, keď ju človek dobre pochopí, hej, že zavníma tú podstatu. No a toto napríklad mňa dosť to bolo akože namáhavé, ale to by som stále ešte robila až na to, že žiaci veľmi na strednej škole už aspoň na tej našej a myslím si, že na viacerých stredných školách to tak je, tak už sa nechceli, ale to nie je len matematiku, oni nechceli už skoro nič sa učiť. To už bolo také, že naozaj ako keby, že človek ich musel do toho svojím spôsobom nútiť a mohla som to robiť tak, teda samozrejme to najlepšie by bolo, keby som ich vedela nadchnúť preto. Lenže ja som ich nevedela celkom nadchnúť pre, dajme tomu poviem, nejaké príklady z goniometrie, keď sama som nebola nadšená z nich. Čiže toto bolo o tom, že ja sama som nebola presvedčená o tom, čo robím. Že všetko, čo tam robím a na čo vynakladám veľa energie, je správne. To bol asi ten najhlavnejší bod toho všetkého. A stalo sa vám, že tyhle informace žáci prostě nepotřebují? Že proto byl ten vnitřní boj ve vás? Určite, viete. Ja vám poviem jednu vec. Keď mňa sa pýtali žiaci, a nieraz sa ma to pýtali, že na čo nám to bude, hej, to my poznáme, veľa učiteľov pozná tieto otázky, že na čo nám to bude a tak. Takže tak ako pri tej matematike ja som im veľakrát povedala, áno, že základy musia vedieť v živote, vypočítať si percenta, keď ide do obchodu a také, že aby si vedel spočítať, koľko má zaplatiť.
A potom je matematika na to, aby sa naučili presnosti, dôslednosti, aby vedeli, že treba za seba rozmýšľať, že nikto za nich v živote rozmýšľať nebude, že si musia vedieť spájať nejaké, ja neviem, súvislosti. A k tomuto, že ich tá matematika im veľmi môže pomáhať. Takže toto bola moja odpoveď na to, pretože inak, keď sa nás pýtali, pani profesorka, a vy ste na čo potrebovali, ja neviem, dajme tomu goniometrické funkcie, že potrebovali ste ich v živote? Ja som povedala, áno, potrebovala. Oni sa nás pýtali, že a na čo ste ich, kedy ste ich potrebovali? A ja som povedala, no učím vás ich tu v škole. No tak ja som, že decka mali z toho srandu, ale ja som bola úprimná, hej? Ja som im to úprimne tak povedala. No, takže viete, no, tí žiaci, aspoň na tej strednej škole, ešte možno na základnej sa až tak veľmi, nemajú až toľko odvahy, ale na tej strednej škole už jej majú dosť. A musím povedať, že mnohé tie otázky sú na mieste ich, na čo nám to bude, kde to využijem v živote. Čiže oni už to tak ako dosť silne vnímali. A no a my sme tie otázky, viete, no, keď chcete im pravdivo odpovedať, no, niekedy som im povedala, viete, že podľa mňa možno aj na nič vám to bude niektorým. No ale fakt som povedala pravdu. Lebo naozaj mnohým to bude... No aj ja som to nepoužila. V živote integrály, limity, no nikdy v živote, len vtedy, keď som ich učila. Pani Aniska, když jsme už u té témy strachu, tak strašila jste ji je špatnými známkami? No. Viete čo, ja som to známkovanie, aj som sa vlastne nad tým tak trošku viac zamýšľala, že ako som to ja ponímala. No, totiž to, ja som samozrejme známkami nestrašila, ale skôr podporovala. Snažila som sa o toto. To znamená, že keď som videla, dajme tomu, že niekto je skutočne, ale skutočne lenivý, že je dosť šikovný na to, aby niečo, aby sa trošku viac rozhýbal, aby začal myslieť, lebo podľa mňa je dôležité logicky vedieť myslieť a proste, aby sa človek nenechal aj v živote oklamať, je, že niekto mu niečo narozpráva, on mu na to naletí hneď. Ale proste, aby si fakt vedel sám to myslenie aj riadiť, aj proste, aby sa spoliehal sám na seba. No a keď som videla, že proste nikto je príliš lenivý, to sa stávalo chlapcom, no tak som ich vlastne tou známostkou tak trošku ako keby prebudila, viete, ale oni boli voči tomu takí ako celkom odolní, ale povzbudilo ich to, hej, tak, také usilovnosti. Takže vždy som aj žiakom hovorila, že pre mňa je oveľa viac si vážim poctivého trojkára ako jednotkára, ktorý to treba spolupisuje. Že pre mňa tá známka, napríklad niekto z matematiky môže mať štvorku a pre mňa to neznamená nič. Iba proste ukážka toho, že áno, ty z matematiky nie si až tak dobrý, ale výborný si z nemčiny. Ty si stávaný trošičku inak. Čiže ja som to nebrala, že za trest na štvorku, viete, ale ja som sa to tak aj im snažila vysvetľovať tým vlastne študentom. Že to je proste len hodnotenie toho, koľko on toho zvládol a je na ňom, či chce viac zvládnuť, alebo či mu to stačí, ako je na tom. Ano. A jaká byla odezva, jako vnímali to i oni takhle, nebo jste jim to musela vysvětlovat, protože to je takový systém, který není v škole, nebo když jsem já byla v škole, tak takhle to nebylo, jako nás skutečně strašili těmi známkami a kdyby někdo měl takovýhle přístup, tak bych to učitela asi měla hodně ráda, bych se učila na tu hodinu, jak to oni přijímali. Víte co, oni si to právě že mohli vybrat. Niektorí sa áno, niektorí ich to povzbudilo a niektorí si povedali, mne stačí štvorka z matematiky, len nechcem prepadnúť. Viete, že proste mňa tá matematika nezaujíma, nie som na to stávaný. A je to prirodzené, ja to beriem úplne normálne. Nemôžeme byť všetci na všetko. A myslím si, že týmto takým môjim prístupom, ktorý ja som im možno nemusela stále vysvetľovať, oni to zo mňa cítili, podľa mňa. Oni to proste cítili. Že nepovažujem známky za trest alebo čosi také. A že si to môžu oni sami zvoliť, akú známku chcú mať. Teda to, ako sa budú snažiť. A možno niekto sa veľmi snažila, mal trojku, tak ja som ho úžasne vychválila, že aký je šikovný, viete. A možno tomu jednotkárovi, ktorý to má zľahka, som mu povedal, že veľmi pekne, áno, ale toho trojkára som oveľa viac treba povzbudila ešte, alebo také. Viete, že je snaživý.
Paní Janitko, já musím říct, že za sebe cítím teda opravdu takovou přátelskou atmosféru, vaši učitelskou, což myslím, že možná cítili i ti žáci. I na nás to tady tak dýchá, je to velmi pěkné. A já jsem teďka tam zaznamenala takové téma té lenosti žáků. Padlo to tu tak dvakrát, jednou jste zmínila, přišlo mi to až takové, že jsou jako ty děti otrávené, teď se jim nechce, nebo že jsou leniví. A mě by zajímalo, jestli jste někdy jako se snažila rozklíčovat, kde vlastně se zaselo k tomuto semínku úplně první. Jak je možné, že děti jsou ve škole otrávené, přestože si tu školu vyberou si třeba i, můžou si mnohdy vybrat i předměty, které třeba studují. Cítíte tam někde, jako, čím to mohlo vzniknout? Jsem zrovna dnes sledovala v knihovně maminku s chlapečkem a dělali úkol z matematiky a to byla náročná situace pro mě na sledování, že maminka seděla téměř s bičem nad chlapečkem a chlapeček úplně otrávený, kulil očima, dělal všechno jiné než to a tam maminka řádno 68 plus 5, no kolik to je? No ty to nevíš, no rychle už to spočítej. A teď v hlavě, jak on už se vidí někde na hřišti a úplně jinde. A byl úplně otrávený. Vůbec ho to nebavilo. Bývá těch žáků hodně, kteří jsou takhle otrávení a čím to může být? Ono to záleží i od školy, lebo například, když doberím také gymnázium, tak tam ty žiaci jsou taky, že chcú jít na vysoké školy a prostě oni jsou aj viac stávaní na to učenie. Ale tam, kde som ja bola, to je taká medzi tými strednými školami taká priemerná škola. Tak tam tí žiaci, oni sú podľa mňa stávaní na to, že aby išli niekde skôr do tej praxe hneď, ani nie na tie vysoké školy. A pre nich veľa vecí bolo úplne zbytočných a oni to cítili. Oni mnohí chodili už napríklad, ja som mala, tu som mala triedu chlapcov, tak oni už od tretieho ročníka vlastne si zarábali. Oni chodili po obede na brigády a mnohí. Možno polovica triedy takto zarábala a niektorí možno zarábali ešte aj viac jak ja. Fakt, že som tam mala aj takého veľmi šikovného. Čiže oni už sa chceli chytať do toho života. A viete, a ja som si to veľmi vážila. Aj keď na druhej strane nešiel napríklad veľakrát do školy, lebo išiel do roboty na celý deň. No a ja som to musela akože, viete, neospravedlnené hodiny a tak. To som bola nútená urobiť. Aj som to tak robila. Aj som to považovala za správne, lebo proste on je školopovinný bol v podstate. Ale na druhej strane, klobúk dole pred nimi, že oni sa už chytali života a samostatnosti. Viete, v tom živote. Takže, ale my sme k tej lenivosti. Hej, prepáčte, ja som trošku od toho odbočila. No a tá lenivosť, to je možno, že jednak aj to, že vyplýva to z toho, že im sa nechce učiť, pretože to nepovažujú za dôležité. Keby to považovali za dôležité, tak by sa do toho pustili. To som videla na nich, že keď niečo prišlo v tej škole, že dajme tomu, ja neviem, poviem, nejaké účtovníctvo alebo také, a on, ten chlapec, podnikal už, tak jeho to, on vedel, že to bude potrebovať, tak začal sa takto učiť, že proste bol veľmi dobrý v tom. Ale to, čo videl, že mu nejde, no tak tomu bolo tak jedno. No, takže asi aj toto bude s tou takou pohodlnosťou spojené. A možno aj s tým, ako vy hovoríte, že tí žiaci sú už otrávení z toľko toho, že do nich tak sme tlačili a tlačíme všetko možné do tých ich hlav a im to tam nejde. Takže, takže a potom už tak rezignujú, ako keby možno aj. Viete, že už nechcú nič niekedy. Myslím, že sa to tu pekne rozkrylo, že opravdu je rozdiel medzi tou vnější a vnitřní motivací, že pokud to dítě samo cítí ten smysl samo pro sebe, pro to, co ho baví, to je ta vnitřní motivace, tak dokáže téměř zázraky ze dne na den. Určitě, když je to jenom pod tlakem té vnější motivace, jak jste sama říkala, že i ty známky, tak mnohdy prostě ty děti řeknou, a mně to stačí, že? Tak. Hej, určitě, no u nás to tak bylo, my jsme si už aj na to zvykli, jako vycházelo to tak, že učitelům záleží viac na známkách jako žiakom a potom už aj my jsme si zvykli a úplně jinak aj sa to bralo. Ja kedysi som bola smutná z toho, že som dala napríklad štvorku. Mňa to až tak bolelo za toho žiaka. Ale potom som pochopila, že im to je jedno.
No tak potom jsem si povedala, no tak jim to jedno, mě to bude trápiť. Tak jsem se nějak preorientovala už aj já. A začala jsem to brát športovo. Všetko oveľa športovejšie a tím se to odľahčovalo celé. No a to jste právě teď asi odpověděla na moji další otázku, která byla, že jak jste se vyrovnala s takovým známkováním na vaší škole, kde vlastně ty děti necítili, že ta známka jim jakoby dává nějakou nabídku zpětné reakce, že vlastně, když jim to bylo jedno, tak vy jste neměla vlastně důvod, proč známkovat. Jak jste se s tím, prosím, vyrovnala? Víte co, velmi jednoducho. To jsou věci, které... Já jsem se snažila známkovat co nejspravodlivější. Skutečně. Ale povedala jsem žiakom, že já se snažím, můžem se akokoľvek snažit, aj tak nemusí se mi to podariť a předpokládám, že ani se mi to úplně nedarí tak, ako by malo byť. A vlastně tak jsem se jich aj vždy pýtala na to, keď jsem mi dávala třeba už na vysvětlení známku, lebo však to boli tie dôležité známky, tak jsem se jich vždy spýtala, cítiš sa na tú známku alebo nie? Cítiš sa lepšie alebo horší, ako je ta známka? A oni mi to aj povedali a myslím si, že úprimne to bolo, hej, že v tom, že áno, že sa cíti na tú známku. A niekedy aj povedali, že sú radi, že vôbec takú majú. Niektorí chceli lepšiu a potom dostali príležitosti. Takže tie známky boli pre mňa také, viete, že napríklad niekto mohol mať, ja neviem, známky na štvorku a teraz on, ale posledný mesiac sa tak snažil veľmi, že nakoniec mohol dostať aj, možno aj dvojku, keby som ešte viete, že by som ho ešte ukázal mi, že dokáže to aj na tú dvojku a on mal stále šancu. Takže ja neviem, mňa tie známky, no nie je to nikdy nejak extra príjemné, lebo niektorí žiaci zase boli takí, že chceli zadarmo tie známky a to zase ja som nedávala. To som zase nechcela. Viete, to nie proste. Zadarmo nie je nič v živote. No, ani tie známky. A tu navážu na to práve na ty dva póly. Myslíte si proto, že ve vaší škole bylo to známkování potrebné? Že možná, že kdyby nebylo, tak vlastne by sa nic nezmienilo? Zmenilo by se. Zmenilo, lebo videla som to napríklad na predmetoch, ktoré neboli klasifikované. Napríklad náboženská výchova u nás. Tak tí žiaci, niektorí, tam boli ale tak nedisciplinovaní a bolo to tak náročné pre tú učiteľku, lebo viete, máte v triede možno 30 žiakov a stačí, keď 28 je úplne super, ale nejakí dvaja sa vám tam dostanú, ktorí sú dosť nepríjemní. A oni, vy ich tými známkami môžete zabrzdiť. Čiže napríklad ja, keby, dajme tomu poviem, vysvetľujem nejaké učivo a vidím, že to zaujíma tie deti, hej, tých študentov, fakt, že ich to zaujalo. A zrazu vám tam nejakí dvaja začnú vymýšľať a nerešpektujú, hej, ani upozornenie, ani nič, proste sú takí veľkí hrdinovia, ukazujú sa, tak vy ho vyvoláte k tabuli, on samozrejme nič nevie, lebo nedáva pozor a dostane teďku. A hneď skrotne, hej, a máte pokoj a nemusíte toľko energie vynakladať. Čiže napríklad na toto boli celkom dobre tie známky z tohoto dôvodu. Viete, ono v tej praxi je to také všetko iné. Sú moje také akože prežitia, viete, že také... Měla jste třeba někdy zkušenost, když jste měla takového žáka narušitele ve třídě nebo třeba dva, zkusit použít místo té metody pětky, kterou chápu, že já chápu, že paní čitelka to nemá vůbec jednoduché, když má třídu tolika žáků a je to náročná situace. Já nejsem učitelka, ale byla jsem žák a cítila jsem to i z té druhé strany, jak je to náročné. Ale kdyby ta paní učitelka zkusila, a vy jste jako velmi přátelská, takže mě zajímá, jestli jste to třeba někdy vyzkoušela v nějakém soukromém rozhovoru s tím žákem, zvlášť když je starší, vlastně zkusit zjistit, proč takhle jako narušuje, proč na sebe připoutává tu pozornost. Už jsme se o tom právě zmiňovali v minulém díle, že mnohdy jakoby nevíme, co zatím je, že můžou to být i žáci jako z různých těžkých situací rodinných, nebo zkrátka mají pocit, že potřebují prostě být ti hlavní vedoucí tam v tom kolektivu a nedaří se jim to jinak, tak takhle na sebe upozorňují. Tak zkusit tou přátelskou metodou
dopátrat se toho, proč to dělá. Robila jsem to aj takýmto spôsobom a myslím si, že to bol veľmi dobrý spôsob a je to veľmi dobrý spôsob až na to, že keď máte toho tak veľa a zo každej strany čosi a toľko povinností, že proste vy ako keby ste nemali čas niekedy na tieto veci. Skutočne, lebo v tom školstve napríklad to, čo ja som tam už tie posledné roky prežívala, tak to bolo toľko, ale toľko práce, ktorá sa netýkala vôbec učenia, absolútne, ani žiakov. Ale to bolo úplne iné niečo, je, že napríklad, neviem, tým, že ja som bola informatička, tak ja som sa mala starať o učebňu informatiky, tam, kde bolo ja neviem koľko 17 počítačov, preinštalovávať ich a vyznať sa v tom, a ja som vôbec na to, akože ja som to nevedela poriadne, lebo ja som bola úplne inak, akože na inej škole. Ja som nebola žiadna hardverová, akože, neviem, tam sila a veľa vecí vás tam úplne zamestnávalo, ktoré potom odoberali silu aj čas na to, aby vy ste sa mohli viac venovať tomu, čomu vlastne máte v tej škole. Rozumím, připomíná mi to situaci doktorů, kteří říkají, že taky na pacienty nemají čas na osobní rozhovory, tak možná podobně jsou na tom i ti učitelé, jsou vlastně v takové pasti. Je to náročné naozaj, akože my sme sa snažili a naozaj aj tie kolegyne, čo som mala aj kolegov, tak fakt my sa snažili aj s tými mladými aj sa porozprávať, aj všetko, ale niekedy proste bolo to tak veľa, že človek už bol tak unavený. Viete, že fakt to bolo náročné celkom. Že potom ste zvolili taký ľahší spôsob, hej, ako poviem, že vyvolám ho k tabuli a proste, ale to som nerobievala, hej, že nejak často, ale ani som to nechcela nejak robiť, ale oni to ako keby potrebovali niekedy. A když ste učila deti ve škole, měli možnosť sa nejak vyjádřit k tomu, jak by sa třeba chtěli učiť, zapojovali sa nejak do tvorby toho programu? No, ja som sa ich spýtala nieraz, že proste ako by si oni predstavovali školu, do akej školy by radi chodili treba, som sa ich nieraz spýtala, a do akej školy by chceli, aby ich deti chodili treba. Ale pravdu povediac, my až tak veľmi ani nevedeli odpovedať. Ale určite školu takú, že by bolo oveľa viac praxe. Toto mi oni väčšinou hovorili. Ano. Že nie toľko teórie, ale praxe. Oveľa viac praxe. Je to pro ne potom mnohem lépe uchopitelné. A hlavne ja si myslím, že oni by vnímali, že se učí něco, co využijí v životě a ne fakta, které se jim hrnou do hlavy, ale které vlastně oni sami vědí, že nemají jak využít, že možná, že ta sbírka těch fakt jim rozšíří nějaký úhel pohledu nebo jejich obzor, ale já si myslím, že v dnešní době si to lidé jako sami iniciativně rozšiřují tím, že čtou nebo že se kouknou do internetu nebo že si pročtou ty noviny nebo si ty informace získávají jinou cestou, která jim vyhovuje a ne takovou, kterou ten systém se snaží jakoby tlačit do našich hlav tak univerzálně. Myslíte si, že vaši žáci, že měli strach z učení na vaší škole? Na našej strednej škole, no ťažko povedať. Asi z niektorých učiteľov áno. Ja si myslím, že zo mňa ani nie. Čo sa nejvíc báli? Ale, viete čo, báli sa skôr, oni sa ani nebáli tých známok, ale oni sa báli, viem, že sa mužov báli skôr ako žien. A možno, že aj niektorých žien, ale takej samotného toho človeka, že sa báli, že bude na nich kričať, alebo že im vynadá, alebo taký, viete, že bude veľmi nepríjemný k ním. Tohoto sa skôr báli, podľa mňa. Co na to říci? Možno niektorí sa báli aj toho, že prepadnú, hej, ale zase u nás to nebolo také, že proste fakt stačilo, keď sa posnažil, aj ten najslabší neprepadol. A pani Anitka, k čemu vás tahle celá úvaha o tom vede? Protože jako pro mě je tam, bych řekla, že velice jasný výsledek toho, že na začátku našeho programu jsem byla úplně neutrální a teď si nedokážu pomoct se nezbavit pocitu, že vlastně ten systém je nevhodný.
Mm-hmm. No, viete, ja som tak dosť nad tým uvažovala teraz, napríklad aj to domáce vzdelávanie je a potom waldorfské školy vznikajú, čo je výborné. Toto je úplne úžasné, pretože tie deti to odľahčuje. Oni naozaj, tá forma toho vzdelávania tam je oveľa, oveľa priateľnejšia a hravejšia a deti majú potom aj záujem. Je to niečo úplne iné. Ale jadro školstva, viete, oni napríklad aj na tých waldorfských školách, oni ich musia naučiť to isté, čo aj na normálnej škole. Ibaže oni to robia oveľa krajšími a lepšími formami, jednoznačne. Aj spôsobmi. Máte skúsenosti s týmito alternatívnymi školy? No, viete, čo veľmi malinko, len tak akože chodila som trošičku jeden rok na takú, ako keby predprípravu na waldorfskú školu, a takže trošičku som mohla do toho nazrieť, ale veľmi, veľmi jemne. Takže, a bola som aj na takom vyučovaní vo waldorfskej škole sa pozrieť, ako to tam vyzerá, a je to fakt veľmi milé, je to úplne niečo iné ako v tej klasickej škole. Iba, že som si uvedomila jednu vec, že to je zmena formy, ale zmena obsahu a jadra toho vyučovania vlastne nenastala. To nenastalo. A podľa mňa a môj názor a presvedčenie je také, že celé školstvo alebo systém toho učenia a vzdelávania a podstata toho, čo sa učí, ako sa učí a vôbec hlavne to, čo sa učí, tak by sa malo začať všetko odznova. Úplne odznova a úplne na iných základoch. A ja tomu pevne verím, že skutočne sa objavia tí povolaní ľudia, ak už tu aj nie sú objavení a už pracujú na tom, že sa naozaj začne od začiatku a tak, ako to má byť. Aby duch človeka mohol zostať slobodným. Aby ho to nespotávalo. Aby mu to nezatarasilo cestu. Úplne akože, no, aby mohol sa rozvíjať slobodne k tej svojej úlohe. Pani Anitka, a na jakých základech a hodnotách byste postavila tú novú školu? Myslím si, že všetko sa musí začať samozrejme v tých škôlkach, ktoré ale nemajú byť takými škôlkami, ako sú dnešné škôlky. A podľa mňa je, ja to vidím, jak som v tej škôlke, ono to je taká domáca škôlka. Tie detičky tam radi chodia, oni sa proste tešia do tej škôlky, oni tam chcú ísť, naše deti, že keď sú chore, tak už sa tešia, už doma hovoria, že už chcú ísť do škôlky. Takže ja si myslím, že tie deti prirodzene potrebujú spoločnosť rovnorodých. Takže je veľmi dobré, keď chodia naozaj do takého kolektívu, ale takého menšieho kolektívu, kde každý môže byť individualitou, kde každý sa môže prejaviť tak, aký je. A my sa môžeme ku každému správať tak, ako to práve on potrebuje, a reagovať. A vlastne my sme v prírode. A tie detičky, keby boli, viete, možno, že niektoré by boli aj doma s rodičmi, ale boli by doma zavreté a možno, že by aj tá mamička s nimi niečo robila, nejaké veci, aj by sa snažila všetko. Ale preto si myslím, že na niekoľko hodín, dajme tomu na tie 4 hodiny, byť s tými deťmi, rovnorodými, byť v prírode, byť aj s nejakým iným dospelým možno, tak pre tie deti, ktoré samozrejme ich má rád a oni to cítia, tie deti, tak ja si myslím, že pre nich to môže byť veľmi, veľmi obohacujúce. A tieto škôlky, hlavne už aj pre tie staršie detičky, oni to už fakt potrebujú, to vidím. Keď tam máme, my tam máme od 3 po 5 rokov detičky, tak už toto považujem za takú určitú takú prípravu a hlavne to, že sú v prírode. Čiže ono sa musí začať v tej prírode jednoznačne. A toto by malo pokračovať vlastne tak plynule prejsť. Podľa mňa, hej, to svoj názor, len hovorím všetko. Áno, áno, to naprosto tomu rozumíme. A sme rádi za to. No a podľa mňa by to tak malo plynule prechádzať do tej školy, z tej škôlky. Napríklad, ja to vidím tam už, jak máme tam 5-ročného chlapca, tak on sám sa pýta, a toto je ako, a toto pierko, prečo je také, a z akého vtáčika to je, a ako pustil ten vtáčik to perio, a ako mu narastlo, a proste sama otázka, čiže my prichádzame na to, že my teraz musíme všetko vlastne zisťovať sami s Martinkou, že také obyčajné, jednoduché, základné veci ani my riadne nepoznáme,
ale poznáme integrály, limity, viete, všetko možné, ale my nepoznáme prírodu poriadne. A to je základ, úplný najväčší základ. A tie detičky to zaujíma. Oni sa pýtajú na hviezdy, oni sa pýtajú proste na to, čo vidia. A prírodzene ich to zaujíma, prírodzene majú z toho radosť. A toto využiť, viete, tie ich otázky. A teraz, dajme tomu, v to 5-ročné sa táto pýta a tie mladšie už počúvajú a učia sa automaticky od neho. Naozaj tie detičky naučiť o tej prírode hlavne, tie zákonitosti, aby si začali uvedomovať, ktoré sú v tej prírode. A naučiť ich, že za tou prírodou, ktorú vidíme, stojí veľa, veľa života, že sú tam bytosti a bytostičky, ktoré sa tam veľmi usilujú, ktoré tam pracujú. Naučiť ich vnímať ten bytostný svet. To hovorím tie začiatky, viete, ako by to malo ísť. Áno, áno, nám tu prišla teď kočka, pani Anitko, takže to bylo jak na zavolání, když o tých bytostních a o těch zvířatkách mluvíte, tak nám to přišla úplně spokojná kočka, no to je jak symbol. To je krásné. No a presne aj tie zvieratka, všetko, viete, a to je potom taká radosť. Oni proste, my všetci by sme mali vedieť, poznať tú prírodu, ale v celej svojej nádhere a v celej svojej podstate. A mnohí z nás, môžem povedať, a zaradiť sa tam aj ja sama, že ju poznáme povrchne. Naozaj. A mne to je ľúto samej. A teraz napríklad, keď som v tej škôlke, sme tam veľa v tej prírode, tak mám obrovskú radosť z toho, že ju môžem poznávať a prežívať. Lebo to je o tom aj prežívaní, aj o poznávaní, ale aj o, hlavne o tom prežívaní toho všetkého. Ano. Takže toto by som tak ako na začiatok asi povedala a potom už ďalej naozaj dbať na to, ako kedy ten duch už prichádza naozaj k tej činnosti, kedy už to dieťa, ako keby sa stáva postupne, neviem, dievča slečnou alebo chlapec mládencom a už to také duchovnejšie. Ja proste by som celú tú školu stávala v prvom rade na tomto, v prvom rade na tých zákonoch, na tom, aby nachádzali oni tú svoju úlohu, aby sa oni sami našli, aby sme im nezatvorili ich vrátka k duchu, ale nechali ich otvorené a pomáhali im ich otvárať. Lebo my keď ich naučíme, alebo nezabrzdíme v otváraní, ale ich podporíme, tak oni si tu nájdu všetko. Oni sa otvoria tej múdrosti a tomu, čo je pre nich tu prichystané. Takže ja to tak úplne inak vidím. A samozrejme, že popri tom by sa malo učiť písať, počítať, aj ten zemepis, aj ten dejepis, ale naozaj v takom inom meritku. Som si teď poslední dobou uvedomila hodne, jak práve deti touží potom vnímať ty jakoby všeobecnější souvislosti, jak ste o tom vymluvila a jak naopak ta škola je vede jako k takovým zvláštním, jako takovému oříznutí a ty děti se učí 1+1 a 2+2 a přitom ani neví vlastně, co to znamená, nebo nedovedou si to mnohdy ani představit. Mm-hmm. Oni mnohdy ví ten výsledek, ale jakoby tu praktičnost nebo ta představa to toho, ochytáme. Co to vlastně... Ano, je to jenom takové jako memorování na spaměť a nemají vůbec jakoby ty souvislosti. Přitom ty děti jako se vás tají na takové věci. A jak to, že ten měsíc svítí a vlastně chtějí vidět takové ty jako velké věci, velké, které jsou jim zjevné a vnímají, vidí je. A je to takový zvláštní jako paradox v tom. Já jsem se ještě chtěla zeptat, jak jste vnímala ve škole soutěživost mezi dětmi, jestli škola je vede více k soutěživosti nebo ke spolupráci, jaké jste měla vy praktické zkušenosti na vašich školách nebo i z vaší výuky? Že podle mě, aspoň tam, kde já jsem se zdržovala na té škole, kde jsem působila, tak tam bylo veľa na té superivosti to založené. Ale priamo učitelia to tak robili a bol to taký spôsob, akože ako donútiť niekoho, aby bol lepší. Viete, no asi v tomto zmysle. Ale bola tam aj spolupráca, určite, ale vo väčšine to bola táto súperivosť, že sa napredovalo vďaka súperivosti a nie vďaka spolupráce.
Ano, mě to vede k tomu, že vlastně všechny ty věci jako soutěživost, známkování, ta prapodstata toho jako skoro u všeho je jakoby dobrá. Když to někdo vymyslí, tak má pocit, že to je vlastně správné, že to je dobré, že to myslí dobře, že vymyslí známky a ty budou motivovat děti, ale vlastně, když se potom to v praxi používá, tak mnohdy vidíme, že to úplně tak správné není, stejně tak s tou soutěživostí. Že naopak ta výbava potom do života, že to jde jakoby proti sobě. Vůbec to nie je dobré s touto súťaživosťou, protože to vychováva podle mě viac takému sebectvu, takému k tomu ja. No a spolupráca je opak toho, to spolupráca je my. Takže ja si myslím, že umenie spolupráce je jedno obrovské a nádherné umenie. Krásne, ktoré môže veľmi, veľmi obohacovať všetkých, ktorí do tej spolupráce idú. Měla jste možnost v tom děti podpořit v rámci učení matematiky, informatiky? Ukázala byste říct nějaký praktický nebo konkrétní příklad? Například taká skupinová práce byla způsobem spolupráce, že byla skupinka, která dostala nějaký příklad, třeba který mala společně vyřešit. Ten příklad byl možno nějaký rozsiahlejší, alebo dostala viac príkladov. Každý si vybral jeden z tých príkladov, ktorý mu najviac sedel napríklad a vyriešil ho. To bol taký jeden spôsob podľa mňa, ktorý sa dal využiť. A potom ďalej ja som využívala ešte takú ďalšiu vec, že napríklad keď bol niekto slabý z matematiky, tak som mu povedala, že vieš čo, že napríklad zober si poprosť tohoto Janka, ten je šikovný, že či by ti s tou matematikou mohol pomôcť. A vy keď budete spolupracovať a ja budem vidieť, že ty si sa polepšil v tej matematike, tak ešte aj Jankovi dám jednotku za to, že ti pomáhal. A oni naozaj, toto ich napríklad veľmi inšpirovalo a podľa mňa toto bol spôsob pomoci, spolupráce. Viete, že to bolo takéto pekné, že a ešte aj ten Janko bol za to odmenený. A ako dostal známku za to, že mu pekne pomohol, no. To som mu mohla, to asi najviac, čo by on treba možno, že mohol potrebovať. Vy ste bola asi taková atypická pani učiteľka. Ja si nepamatuju, že by v našem systému niekto takhle krásne pristupoval ke známkování nebo k dětem vôbec. Že to, co, o čem vy mluvíte, to sú skutečne už jakoby ty nové cesty, ktoré ste se snažila aplikovať a myslíte si, že i proto vlastne ste došla nakonec té cesty, kdy jste si uvědomila, že ten systém vlastně není schopen akceptovat tyhle ty hezké nové cesty. Možno jsem pochopila to, že tu energii, kterou na toto všechno vynakladám, možno, že vynakladat na věc, kterou budem úplně, ale úplně stotožněna. Víte, úplně to všetkým, co tam budem robiť. Tak preto to asi takto bolo. No. A viete, v tej škole som sa snažila samozrejme čo najviac, ako som vedela, hľadala som také spôsoby a formy, ktoré som nejak dokázala nejak aplikovať. No, ale bolo to namáhavé. Je to namáhavé, fakt, dosť. Víte, já tak z toho našeho rozhovoru i vlastně ze svých jako osobních prožitků z minulosti za má školská léta vnímám, že v té škole, pokud se vytvoří jako takové bezpečné prostředí, tak jak si ho přejeme mít i doma, v rodině, takové jakoby bezpečné přátelské prostředí, že to je jedna z takových nejdůležitějších věcí. Protože vnímám, že když se vlastně vytvoří ta atmosféra toho strachu, tak učení nebo vůbec jako říct pak něco ve chvíli, se člověk bojí, trošku mi to připomíná, jako když žena má rodit a stále ji tam někdo vyrošuje a nastartovává ji ten adrenalin, tak to jde vlastně proti té přírodě, takže takhle to vnímám i v té škole, že mnohdy ti žáci to ví, učili se to, ale pod tlakem toho strachu a té autority toho učitele najednou mají ta okna, jak to máme ten pojem a je to potom velmi náročné. Myslíte si, že je možné, aby učitel byl opravdu jako kamarádem nebo partnerem těch žáků? No, viete, ono tam je taká tá zlatá stredná cesta podľa mňa, že áno, má byť kamarátom, ale musia deti cítiť tie hranice, aby to, lebo to je také trošičku taký tenký ľad, viete, ja mám tie tendencie skôr k tomu takému kamarátstvu a takému, že naozaj ich pochopiť aj všetko, ale oni to potom niekedy aj trošku vedia zneužiť a už vás potom, už to využívajú. Niektorí, nie všetci. A tak
potom človek sa zase tak trošku stiahne a určí si takú určitú hranicu, hej, že pokiaľ je kamarát a kde už nie, kde už je vlastne ako keby, neviem, možno učiteľ a on je žiak, hej, že nikto iný. Ano, ano. Tak jak vlastně to partnerství opravdu je stav, kdy jsou všichni spokojení, že všichni si umí nastavit ty svoje pevné hranice a potom je v nich velmi snadné se pohybovat. Já to teď prožívám vlastně se svými dětmi, jak můžu být velmi dobrý kamarád dětem, ale opravdu ty hranice, když jsou nastavené pevně, tak děti dokáží krásně akceptovat a krásně na ně reagují, nemají s tím problém. Samozřejmě s tím věkem dětí teď to vnímám stále, jako, že to je snadnější, že už někdy stačí jenom, že mrknu očima, že to je ta moje hranice a oni na to velmi hezky reagují. Tak je to moc pěkné, tak bych to přála všem učitelům, kdyby. Ono totiž je někdy těžké, že my sami jako dospělí jakoby neznáme ty svoje hranice nebo neumíme si je nastavit a potom ty děti toho mohou jakoby zneužívat, jak jste o tom vymluvila. Že ono je přirozené stále testovat, je v tom ten život, že to, co jeden den nastavíte, tak oni ty děti nebo žáci určitě jako testují, jestli jste v tom pevná. Ale vlastně člověka samotného to cítím, jako to motivuje, že aby si ujasnil on sám, že jak chcete vést druhé děti k nějakým hranicím nebo druhé lidi, když sama je nemáte nastavené ujasně, takže podle mě prvotně bys měl každý rodič nebo dospělý nebo i učitel vlastně stanovit ty svoje pevné hranice, jako je přátelské, ale pevné a potom je to ten prostor pro ty žáky nebo pro ty děti, ve kterých se mohou pohybovat jako by v tom takovém příjemném prostředí. Jsem to chtěla doplnit nějakou svoji zkušeností a podpořit vlastně tím všechny učitele. Já vím, že nejsou ve snadné situaci, ale cítím, když jsem mohla porovnat vlastně různé druhy učitelů, které jsem měla možnost mít, tak pokud se vytvořila opravdu taková ta jako přátelská atmosféra, ten pocit strachu jakoby zmizel, tak člověk nebo já jako žák jsem jako vnímala jsem ho jako mnohem větší přirozenou autoritu. Vůbec jsem neměla problém ho respektovat. Že naopak to bylo. Takže to je zajímavý vlastně takový postřeh, když se skutečně podívá do toho svého nitra, tak to tam vidí, že to tak je. Že naopak, jako když cítí ten strach, tak dělá ty různé kličky mnohdy, nebo jakoby vyhýbá se různým věcem a naopak to vnímám, no, že... Paní Anitko, chtěla bych se vás ještě zeptat na něco, co tu už krásně rozvinula paní Marie. Ona mluvila o tom, jak jste slyšela, že změna systému není asi možná udělat zvenčí. Že na to, abychom změnili systém, se každý z nás musí změnit vevnitř. Paní Anitko, jak se na to díváte vy, jak to vnímáte? Tak s tím se dále souhlasí. To má ako asi ani nemám čo viac povedať naozaj. Je to tak, no je to skutočnosť, pretože človek to sám môže vnímať na sebe, keď sa mu niečo naozaj podarí zmeniť. On, treba sa zmeniť, tak už automaticky vidí, ako sa mení jeho okolie. No, najbližšie okolie trebárs vníma, ale to ešte nevnímame, kam všade to môže ešte zasiahnuť. To už my nevidíme, teda ja to nevidím. Ale má to ešte určite ešte vzdialenejší dopad. A ja to zase tak berem, že napríklad ide človek, ktorý ide po ulici a je radostný, hej, pretože má radosť zo života, pretože sa cíti ľahúčko, pretože má pozitívne myslenie, teší ho všetko, čo má, čo dostal, je vďačný a stretním niekoho, ktorý je zachmúrený. A toho niekoho, ktorý je zachmúrený, nejakým spôsobom poteší, nejakého osloví, spýta sa ho, ako sa máte, alebo tak, a rozveselí ho. Urobí to ešte druhému, čiže jeden to urobí dvom. Tí dvaja, ktorí sú rozveselení, idú ďalej po tej ulici a stretnú ďalších dvoch, každý z nich dvoch. Stačí. A rozveselia ich. Viete, a keď si takto predstavíte, že vždy a že ako rýchlo to môže narásť, že vlastne takýmto spôsobom a preto za to stojí stále fakt naozaj, aj keď sme v tých ťažkých situáciách, tak snažiť sa ich čo najrýchlejšie spracovať úplne a ide to a naozaj prejsť stále k tomu radostnému, k tej radosti, k tej ďake za všetko, čo sa deje v tom živote, k pochopeniu a určite to
som presvedčená o tom, že máme na to, aby naozaj sa ten systém zmenil, že keby, ani že keby, ale je to na nás. Proste je to na nás, koľko máme odvahy do toho ísť, koľko dokážeme obetovať zo seba, lebo chce to aj obetovať, aby keď sa človek mení a keď sa chce zmeniť, tak veľa vecí musí nechať niekde preč. Ale je to, prináša to obrovskú radosť a stojí to za to. No mne nezbýva nic iného, jen s vami naprosto souhlasiť. Ale jak by šlo změnit tolika lidí, aby se oni změnili zevnitř? Jak to udělat v takové široké míře? Ono vždy to začíná takými tými prvými lastovičkami. To je tak prirodzené. A tie lastovičky, tých môže byť maličko, ale tie lastovičky sa môžu veľmi rýchlo aj zbiehať a môže byť ich veľmi rýchlo viac a viac. Vo mne je jedno veľké presvedčenie, že sila dobra je obrovská. Proste je obrovská. Otázne je, či ju vieme dostatočne využívať. Či sme si toho vedomi, akú má silu, dobro, a či ho naplno zo seba dokážeme dávať aj mnohí, ktorí chceme, hej, to dobro. A to ja to tak hovorím aj zo seba, hej, že do akej miery to, čo chcem, to dobro dokážem úplne, ale úplne pustiť. A myslím si, že skutočne by stačilo, keby bolo zo pár možno jednotlivcov, ktorí by tú silu úplne naplno pustili a to nadšenie, viete, do toho by z nich sálalo priamo, tak automaticky by sa to ale tak rýchlo začalo všetko meniť. Ono už aj teraz ja cítim tie rýchle zmeny. Ako čím ďalej sú rýchlejšie skutočne, to je nepopierateľné aspoň v mojom okolí. Ja to ano, tak úplne vnímam veľmi krásne. Cítime, no, takže a ono stále tá zmena, keď ide k pozitívnemu, tak ešte viac sa pozbudí toho človeka, ešte viac môže do toho ísť a je to o tej odvahe, o tom presvedčení, o tom nadšení a je to na každom z nás. Takže ja to len takto vidím, že proste naozaj každý zamerajme sa na seba a poďme do toho a snažme sa zo všetkých síl. A najdeme sa a spojme síly. A podporujeme jeden druhého v tom dobrém, čo je v nás. Určite, určite, toto je úžasné, lebo to je tak obrovská pomoc, keď ešte sme poprepájani, tak to je proste niečo nádherné. Kež by i škola podporovala ke vzájemné spolupráci a podpoře toho, co je naším darem a co je v nás dobré. A kež by škola učila to, o čem jste nám teď říkala, kdyby tohle se učilo na škole, tak naše okolí, celý svět by mohl být úplně jiným. By mohl být skutečně pohádkovým. A já tomu verím, že to tak bude. Tak já tomu verím. My také. Proto děláme tenhle pořad. 4, 5. Proto se snažíme vlastně takhle předostřít různé otázky, co se týče školy nebo vyučování, nebo vlastně přístupu k dětem. Abychom tu novou generaci nezraňovali, abychom ji nenutili do starých kolejí, do kterých jsme byli přinuceni my, ale abychom jim dali naprostou volnost ducha a akceptovali je v té jejich nádhere a čistotě, toho rozkvětajícího, rozvíjejícího se ducha, abychom je podpořili v tom dobrém. A pokud je my podpoříme v tom dobrém, tak z nich budou úžasní lidé, kteří budou takhle, jak to říkáme, měnit své okolí, své rodiny a postupně celé města, celé země a vlastně celý svět. Paní Anitko, nesmírně vám děkujeme. Přinesla jste úplně nový rozměr do našeho rozhovoru, za co jsme moc vděčné. A doufáme, že příště budeme moci s vámi také spolupracovat. To by bylo krásné. Dali jste nám hodně podnětů na příští. Určitě, já akože velmi ráda a děkujem. Děkujem za poděkování, cením si. A já vám těž krásně děkujem za velmi, velmi naplňující strávený čas a velmi krásně, příjemně pro mě. Děkujeme vám za krásný příspěvek. No a co více říct? Cítím osobně, jako by další slova nebyly ani potřeba. Jako by více slov jenom narušilo to krásné, k čemu jsme dospěli během našeho rozhovoru.
proto necháme tento vněm nádechu nového volně plynout, aby působil v našich srdcích i v srdcích našich posluchačů. Loučíme se proto s radostí a chtěním udělat ještě více proto, abychom mohli podpořit to dobré, to, co nadchne, co inspiruje, dodá síly a žije v pravém lidství. Přejeme vám, milí posluchači, jako i vám, milé maminky a paní učitelky, nádhernou dobrou noc a těšíme se na další pokračování záškoláků.